trošku příště, vůbec se kroužíme. My tady máme, ano. Jasně, nadskáčou si délku, děkuji za poučení, klidně mi poučuji celou dobu, abych mohl já divákům říkat vlastně, o co se jedná. Vlastně toho dnešního prvního skákání, takže borci si teď zkusí, jestli to všechno štímuje, jestli je to dobře na centimetry, skoro na centimetry nemusí být, okay. Klidně řekni tomu. Skoro na metry stačí. No, jinak Máťa i Kufta začali teda se odskákovat, Ondra taky, Kufta už se tam dál teda dostažil a Ondra taky furt takže to je teda takže jste slyšeli, to je vždycky jako ACS. To všechno, že řada diváků dnešní protagonistů vydělávají živě nebo někde v televizi, protože tohle je absolutně extra třída. Já si myslím, že nic to lepšího u nás v Česku ještě. No, určitě. Světa před těma lety, samozřejmě mladý Petr Pilák, to jsou kluci, kteří skáčou větší věci mezinárodní, jo, naši kluci se snaží dělat tady broji, jo, přesně tak já si myslím, že show právě začíná, že se můžeme vrhnout, pokud samozřejmě mě tady všem všudy sami vidíte, že už to jsou první triky, já bych fakt chtěl, abych říkal divákům, co to je, protože stačí nohy, to se jinám a určitě úplně něco jiného. Jasně, tady určitě vidíte, že to jsou prostě no handy, no footy a podobné jiné triky, zbytečné komentovat ten trik, to, co dělá Ondra můj můj, takže si vidíte, jsou to novčutkeny, když dává ty nohy do ruky, pokud tam střihne nohama, jmenuje to trojtěner. Jo, takže až tam bude nějaký slušný trik, tak tam budou všechno. Tak pokud začal vypovat, říká se tomu ryb, jo, to je taková ta plotka, klasická, samozřejmě pokud tu motorku otočí úplně na kast, tak už je to turn down, mají tam na blnek, jo, že ty dvě nohy prostě vyhodí kopytama nahoru, jo, takže v záležitosti nám to vám řekne kolega, to se naučili. Děkuji. Tak, děkuji za tahák. Jenom na vaši informaci, je 11, samozřejmě, protože skáče tvůj mladej, jo. Ale v pohodě kluci začali krebovat, takže
Jo, Máťa už tady dává nějaké noufluky. A tomu se říká deseo, to je takový skok, kdy ten člověk si rozmyslí se, že vlastně jich zeskočí, jo, takže tomu se říká mrtvý námořník. Prosím tě, řekni vždy, že to vlastně kusta se rozmyslí zeskočí, než jede, nebo nebyl jinak ještě. No většinou by to měli vidět už při tom nájezdu, ale prostě když třeba rychlost nebo prostě láska v mozku, tak to prostě nevíde. Tam máš vyvadej takovou ceduku, dávej, to je co? Vyvadej si tam tu ceduku dávej, protože byl v listopadu na operaci ramene, kdy už mu rameno teda při asi 3 krytích v letu několika vyběhl ven a doskakoval s jednou rukou, teda Hazárka musel a teďka vlastně začíná no a to už má tady ožralý flip, tomu se říká takový ožralé, že to byla takže to bylo první další první. No já mám pocit, že tady jsou lidi první dneska, to není možný, to se může na freestyle ještě nevíte, přátelé, když se skáže freestyle, to musí jít spolu, protože vlastně přijeli za váma, ukázat to nejlepší, ale je to mrtvý. Vy kruchta, zůstavu nemluví, baka. Vy jste slyšeli, co to vycelém. Slyšeli jste sami, kdo to je viděl, říkáte mi nebo co? Dělej to jedno! To je hezký, to je moc. To mi se říkej, to je no tak. Přátelé, co je s vámi? To musí být každý skok, každý skok. Začne vyplovat pořádně, až se tady rozehřete, no, protože ti kluci samozřejmě čekají na to, takže tady bude Matěj nás taky vyzývá, jo, tak trošku hercovačka, jdeme za to. Čert, mladý čert. Já samozřejmě jsem rád, že se dozvídáme přesně, jak ty skoky vlastně fungují, jak je správně nazývaný, protože to je důležitý, ale stále tady není ta správná atmosféra. Pořádně to mrtvý, přátelé! Lidi, že vlastně vidíte tam na páté a super jenom Máti. To je letošní ročník, pořádně protožili. Já zase smějáte motorce, což na toho mladého motorce je fantastikou. Neskutečně velmi pro vás, pro diváky, a kuchta, to je zase něco, to bude takový půlozec. On nám udělá doplněk do Indienu. Pohodě, já jsem se snažil o nohen landing, udělal nohen, ale uvidí. Lidi, stále je to málo. Všichni mi tady napovídají, že to není ono, chlapi, nejsou spokojení. Všichni kožitě, všichni, já to tvůj! Já to tvůj! Všichni na to není ono. Podívejte se na ně, a kuchta! A čert samozřejmě, a Máťa, 12letý bolest, slyšeli jste sami, široký skáče freestyle od malého děcka samozřejmě na motorce, brutální na nejde. A tady vidíte tu komunikaci s vámi, borci chtějí, abyste je více povzbuzovali, protože stále to nemá ty správný konec, kuchta! Extra třída, světová úroveň se vším všude, to jsou borci, kteří vědí, jak se to dělá, ale dělají to hlavně pro vás, pro diváky. Stále ty správný konec! Nebudou skákat, když nebude rodil. Podívejte se, co to je na a pozor, na to oblíbený, který říká, že mu rozhoduje jako to
Dobrý. A co uvidíme? Krásně. To je ono. Jsou trošku unavený dneska. Počasí nebo co? Já jsem si dělal úplně ideální počasí. Pozor. A oni nějakou signál, že máme jít na kravi, tak nevím. Jo, oni pojedou sprint. Aha. Pozor, pojedou sprint. Tady se viděl, že to vypadá tahá pěkně od spodu, že prostě Kuchta odstřelil dřív, ale Mladý to začal dotahovat, protože tady 250 je divoká a tam se na ní jezdil a bude tam no máte reálný skoro na ty motorky, že jo? Zalba na Freja na motorky, super. Tak, pojedeme další. Kuchta je tady, přátelé! Kuchta je tady! A číží je Máťa! Takhle máme Kuchtou oblíbený trik. Určitě nám dá ještě nějaký takový vypad. Jo, to je jeho extrémus. Indian, jo, že s jeho nohama zase do Indiána, jsou tam ty hodlí pera, takže Indián. A opět Kuchta, a další paráda pro vás, prosím vás, ano. Když skočí Mladý, to ještě brzo trochu, ne? Mladý sátal, ale před rokem mám rozpojil motorku na Gladiator Games tréninku a do toho moc nechce, protože jsme 4 pady tak jak říká, ta motorka byla 16 kg těžší, ale to čeká. A jak já říkám, nechcete až po maturitě. Teď až čtvrtá. Kolik mu je přesně to? No ale já 20, takže dodělává teďka školu, tak je to. To byl trik zvaný Fakr, to vám asi nemusím říkat. A černě, to byl taky Fakr, že jo? To jsem teda poznal. Trošičku jiné provedení, ano, my tady člověk starší a povídá, jenom aby byl samozřejmě v obraze. No a prostě přijíždí už samozřejmě zpátky, pozor, my musíme pozorovat.